Nic se neděje. Pitomá Líza! Musím si poslyšet. Beton tvrdne. Mrknu se na návod. Anglicky je zničen. Musím zkusit francouzský. Le grill. Co to sakra je? Já, to je moc pěkný zahradní grill. Proč ten můj vypadá jinak? Proč? Proč je život taková mrcha? Proč musím pokaždý všechno takhle zvorat? Jak to jde tatínkovi od ruky? Řekl bych, že pomalu končí.